u té příležitosti také bude pokřtěno CDčko bylinky písničky Zrnečku, na kterém se podíleli vaše děti, a to způsobem zásadním. A tak jsme se tady sešli, abychom to spolu oslavili. Já je za chvilinku pošlu. Já jsem taky učitel, tak už bych je posílal. Já je za chvilku pozvu sem dopředu. Oni vám pár písniček z toho, ale co pásmo bylinek jsem napsal, co se týče textu, a hudbu vytvořil k tomu Josef Fojta, což je můj kamarád, už dlouholetý. My jsme spolu na pár věcech dělali. A protože Ajku a Orin znám a vím, že v této krásné škole vedou tento krásný sbor, tak jsem sebral odvahu a v časném jaře letošního roku jsem je navštívil s tím, že mám pro ně návrh, že přicházím s nabídkou kvalitní besídky. A děvčata na to reflektovala. Ve škole jsou a dělají výborné jméno nejenom škole, ale i městu. A přál bych jim, aby jim ta radost toho zpívání, která je vidět z nich, aby jim vydržela. A aby vlastně toho zpívání našli kamarády a známé, aby si to užívali. No a co popřát CDčku? Asi popřát to, aby se dobře prodávalo, aby dělalo radost. Takže ještě jednou, na radost ze zpívání, na radost písniček, na radost bylinek.